16. května 1839. Neúnavné africké slunce jakoby se bavilo tím, že naší expedici strpčuje život. V úmorném vedru se až do soumraku prakticky vůbec nedá kopat. Široko daleko kolem nás se táhnou jen pusté lány nekonečné pouště. Způsob, jakým profesor Herbert objevil tohle místo, mi zůstává zahalen tajemstvím. Připadáme si jako trosečníci v pouštním moři. Když jsem se ptal profesora na tu hrobku, vyprávěl mi legendu o Tin Hinan, matce nás všech. Je to vskutku zajímavá historka, ale nemůžu se zbavit dojmu, že se za ní skrývá něco víc. V pokročilejší fázi poslední noci se nám podařilo odkrýt průchod pod dunami, který vedl do pískem pokryté kamenné stavby. Profesor si byl jistý, že se jedná o hrobku, po které jsme pátrali, a tak ostatním nařídil, aby odkryli cestu. Musíme pracovat až do pozdních hodin chladné noci. Zítra do té prastaré stavby povedu skupinu lidí v naději, že se dostaneme do pohřební komory. Ať už přede mnou profesor tají cokoliv, ze našich vykopávek určitě vzejde něco zajímavého. Těším se, až přivezeme do Londýna a do Britského muzea nějaké výjimečné exponáty. - 17. května 1839. Třesou se mi ruce. Snažím se potlačit nervozitu, abych mohl psát. Mám nutkání zapsat své strastiplné dojmy, protože se bojím, že když to neudělám hned, moje vzpomínky se vypaří jako kapky rosy. Dnes jsem vzal pár mužů a vydal se na průzkum té tajemné starobylé chodby, kterou jsme objevili. Mdlé světlo našich pochodní nám razilo cestu vpřed. Zatuchlý vzduch a hluboká temnota nás vtahovala čím dál hlouběji do podzemí. Všiml jsem si, jak se muži bojácně zastavují a váhají, zda jít dál. Nejdřív si něco pověrčivě šeptali svým podivným jazykem a pak se začali hlasitě přijít. Jejich vzrušené hlasy mě znervozňovaly. Sebral jsem odvahu a okřikl je, aby se sebrali a šli dál, jak jsem jim nařídil. Celá ta hrubě otesaná chodba mě mátla. Připadala mi mnohem starší než ze 4. století, jak jsme původně očekávali. Spletitá, svažující se stezka nakonec ústila do veliké komory. Stěny byly lemovány podivnými sochami, jaké jsem nikdy předtím neviděl. Navzdory prvotní fascinaci jsem cítil i něco povědomého. Něco, co mě mátlo. Ten pocit mě pronásleduje i teď, když píšu tyto řádky. Druhý konec komory uzavírala ohromná kamenná deska. Ať už chodba pokračovala kamkoliv, cesta byla uzavřená. Přikázal jsem svým mužům, aby desku nadzvedli. Prostrčil jsem se škvírou na druhou stranu, ale sotva jsem pod nohama ucítil zemi. Deska najednou sletěla dolů a odřízla mě od ostatních. Zůstal jsem sám ve tmě. Byl jsem v pasti.
Hrad je starý a některá jeho křídla chátrají. Až dorazí stín, nebude trvat dlouho a začnou se rozpadat. Stejně se jenom snažíme získat čas. Uděláme, co bude v našich silách. S nádvořími a klanbami toho moc nezmůžeme. Ale měli bychom zpevnit ty slabé zdi. Země se bude otřásat a hrozí, že se to na nás celé zřítí, hlavně dole. Tady, zde a tamhle. Ať se do toho služebnictvo co nejdříve pustí. května 1839. Snad celou věčnost jsem bušil do té masivní kamenné stěny, než mi došlo, že to nemá smysl. Byl jsem v pasti. Sesunul jsem se na zem a lapal po dechu. Snažil jsem se nepropadnout panice a něco vymyslet. A v té chvíli upoutalo mou pozornost takové mdlé modré mihotání. Sotva jsem se vlekl, jak jsem měl zesláblé tělo. Ale nakonec jsem se silou vůle přiměl doplazit až k tomu okouzlujícímu světýlku. Čekalo na mě. Přitahovalo mě nevysvětlitelným nutkáním. Pohlcen v temné nicotě hrobky jsem upřeně sledoval to tajemné světýlko. Když jsem se k němu dovlekl, sevřel jsem ho dychtivě v dlaních. Jeho mdlá záře mi klouzala mezi prsty. Teplo mé dlaně jako by tu věc probudilo. Začala jasně jiskřit a unášet mě pryč. Odemykat neznámé vzpomínky na točité věže, nekonečné pouště a nepředstavitelnou geometrii. Jako další si vzpomínám na pronikavý skřípavý zvuk zvedaného kamene, na hlasy Arabů, kteří vzrušeně brbentili a odnášeli mě do bezpečí. Zatímco já zíral dodaleka a pevně tiskl ve svých rukou rozbité kousky velmi zvláštní relikvie.
Musíš si pospíšit. Když aktivuješ první, slyšíš? Jakmile se to zastaví, musíš začít od začátku. Není to už trochu přehnané? Opatrnosti není nikdy na zbyt, Dani.